na ulici téměř z hodiny na hodinu. I tak by se dala charakterizovat situace asi tisícovky studentů Masarykovy univerzity, do které se dostali vládním rozhodnutím uzavřít koleje. Nikola Samcová studuje žurnalistiku a veřejnou správu na Masarykově univerzitě. Lekla jsem se, protože jsem si říkala, že to není možné, aby nás vyhodili ze dne na den z koleje. Rozhodnutí vlády pro ní představovalo nemalé komplikace. I přesto se rozhodla odjet domů. Tak já bydlím 400 km daleko, takže přestěhovat všechny věci je náročný. A navíc mám prakticky předměty, které vyžadují nějaký úkoly, který je jednodušší plnit v Brně. Stejně jako stovky dalších studentů už se z kolejí vystěhovala. O své místo na koleji se ale bát nemusí. Správa kolejí Amens totiž studentům garantuje, že jim jejich místa podrží. Stačí jediné, při předávání klíčů požádat o rezervaci místa. Měsíc od nařízení ale koleje nejsou prázdné. Studenti měli totiž možnost zažádat o výjimku. Ta platí pro studenty, kteří mohou podle platných opatření navštěvovat prezenční výuku, pro studenty, kterým byla vládou nařízena pracovní povinnost, nebo pro ty, co nebydlí v České republice. Mohli oni zažádat, ale i další. V případě, že jsou v nějaké závažné životní situaci, nemají se kam vrátit a mají další důležité důvody, tak se mohou obrátit na ředitele správy kolejí Amens s žádostí o výjimku. Na kolejích tak zůstává ubytováno asi 2,5 tisíce studentů. Pro MUNI TV Lukáš Bastl a Jiří Vlach.